Ahoj, já jsem Věrka a tohle je multifunkční elektrický hrnec EH1886 Double. Double proč? Protože zakoupením tohle hrnce získáte nejenom obyčejný hrnec, v kterém lze připravovat klasické typy pokrmu jako v jakémkoliv jiném hrnci. Zároveň to je něco jako pánvička, takže multifunkční použití. Míchaná vajíčka, smažená masa, hot pot, polévky, omáčky, fantazii se mezi nekladou. Zároveň je tady kvalitní nerezový napařovák, který slouží buď pro přípravu pokrmu v páře, a nebo ho můžete použít jako obyčejný cedník. V poslední době jsme zaznamenali zvýšený zájem o různé typy elektrických přístrojů, jako jsou zejména elektrické dvouplotýnky a vařiče všeobecně. V podstatě díky tomuto hrnci můžete tyto typy produktů velmi jednoduše nahradit a s minimálním úsilím je použít při různých příležitostech. Zapojení tohoto produktu vám stačí obyčejný kabel, který je samozřejmě součástí produktu, a stačí ho zapojit pouze do zásuvky. Všechno je připravené. K ovládání hrnce je tady pouze jeden jednoduchý knoflík, který má tři pozice, vypnuto první a druhý stupeň výkonu. Tento hrnec je velmi univerzální a můžete ho použít v podstatě kdekoliv, kde je elektřina. Chaty, ideály, hostely, ubytovny, malé byty. A nebo jenom proto, že se vám prostě líbí.